Tohle je LearnCheck Online. Díky, že posloucháte. Dobrý den, dámy a pánové. Vítejte u další epizody podcastu LearnCheck Online. Zdraví vás Jana z iLearnCheck.com a v dnešní 38. epizodě budu mluvit o létání. Ale nebudu mluvit jenom o létání, budu mluvit také o lodích. O tom, jak můžete cestovat po vodě. Takže dneska bude téma cestování ve vzduchu a ve vodě. Máte to rádi? Cestujete tak často? Nebo se třeba bojíte? Tak poslechněte si, o čem jsem v podcastu mluvila já. Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u podcastu LearnCheck Online a dnes bych vám chtěla povědět o letecké dopravě. To znamená o létání letadlem. Létat můžete i něčím jiným, můžete létat balónem. Možná první dopravní prostředek, který lidé vymysleli, když chtěli létat jako pták, když chtěli vidět zemi zhora, tak to mohl být balón, do kterého napustili horký vzduch a ten se potom s nimi vznesl. Oni seděli v koši pod tím balónem a mohli stoupat a někam letět. Nebo potom ještě byly vzducholodě. Vzducholoď je asi něco mezi balónem a letadlem. Já tedy nevím moc o vzducholodích, ale myslím, že vzducholodi už mohly rychleji cestovat určitým směrem. Nebyly tolik závislé na větru. No a potom tedy byla vynalezena a vyrobena letadla a dnes už to není takový luxusní dopravní prostředek. Existují nízkonákladové letecké společnosti, kde si můžete koupit letenku, to je lístek do letadla za velmi nízkou cenu. Mnozí lidé mluví o letecké dopravě, o cestování letadlem jako o svém nejoblíbenějším způsobu cestování. Výhodné samozřejmě je, že se můžete někam dostat velmi rychle. Můžete přeletět Evropu během pár hodin, můžete přeletět oceán za 8 hodin. Nemusí to být týdny, jako kdybyste jeli lodí. Ale samozřejmě, když letíte letadlem, někteří lidé mají třeba strach z výšek nebo mají strach z létání, protože ta představa, že je pod nimi tolik prostoru, že jsou tak vysoko, že země je tak hluboko, je pro ně nepříjemná a děsivá. A také došlo, nebo občas dojde k nějakému leteckému neštěstí, k nějaké nehodě. Letadlo spadne na zem nebo spadne do oceánu a v takovém případě potom většinou cestující nepřežijou. Nebo je to skoro zázrak, když někdo přežije, pokud to bylo z velké výšky samozřejmě. Nedávno takhle spadla helikoptéra, ne letadlo, ale vrtulník, helikoptéra na Aljašce a na jeho palubě cestoval nejbohatší Čech, Petr Kellner. Jestli mám správné informace, tak ta helikoptéra narazila do hory, do skály a na palubě cestovalo, nevím, jestli třeba 6 osob plus minus a jeden jediný přežil, ale byl těžce zraněný, ostatní zahynuli, zemřeli. Tak to bylo takové letecké neštěstí.
Ale zpátky k tomu praktickému, když tedy vy cestujete někam letadlem, tak jak to probíhá. Musíte si koupit letenku. U letenek je zajímavé to, že čím dříve si tu letenku koupíte, tím méně za ní zaplatíte. Postupně tento princip přešel, řekla bych, i do cestování vlakem nebo autobusem. Některé společnosti ho zavedly, jiné mají fixní ceny jízdenek, ale řekla bych, že to začalo u letadel. Koupíte si letenku, ale potom, když už přišel ten den, kdy odlétáte, tak musíte přijet na letiště s předstihem. Musíte tam přijet mnohem dříve, než vaše letadlo odletí, než je čas odletu, protože musíte projít kontrolami. Musíte odevzdat nebo nechat zkontrolovat svoje zavazadla, to jsou kufry nebo tašky, a je také určitý limit na váhu a na rozměry. To znamená, váš kufr nesmí být větší, než je určitý rozměr, a nesmí být těžší, než vám dopředu aerolinie řekly. Oni to zkontrolují, také nesmíte vozit některé předměty, hlavně je nesmíte mít v kabině letadla, nesmíte tam mít například ostré věci, nějaké zbraně, ale také tam nesmíte mít mnoho tekutin, protože i z tekutin lze vytvořit bombu, která by potom ohrozila ostatní cestující a také posádku letadla. Takže přijdete na letiště a musíte se odbavit, to je check-in, a potom ještě čekáte, vaše zavazadla jsou odvezena a naložena do letadla, do jiného prostoru, než kde vy budete sedět, a jenom příruční zavazadlo, které si sebou můžete vzít na palubu letadla, můžete mít u sebe. Potom ještě před nástupem do letadla vás kontrolují znovu a potom už můžete jít na své místo. A během letu vás obsluhují letušky nebo stevardky a říkají vám, co máte dělat v případě, že by nastaly nějaké problémy, kde najdete záchrannou vestu, kdyby náhodou letadlo spadlo do vody, že nesmíte na palubě letadla kouřit, protože let je nekuřácký, že během startu, vzletu a přistání byste neměli mít zapnuté mobily a podobně. Potom vám můžou přinést nějaké občerstvení, můžete dostat oběd nebo nějaký nápoj. Můžete se pravděpodobně dívat na nějaký film. Mnohé letecké společnosti mají zabudované malé monitory na sedadlech lidí, kteří sedí před vámi, a vy si tam potom můžete zvolit, na co se budete dívat. No a myslím, že v letadle obvykle také nemáte příliš mnoho prostoru na nohy a nemůžete se tam moc procházet uličkou, ale můžete si odskočit na toaletu, samozřejmě. No a já jsem letadlem necestovala tolikrát, letěla jsem jenom párkrát do Anglie a do Španělska. No. Když potom přistáváte, tak vystoupíte na letišti a musíte čekat, až vám bude přivezeno vaše zavazadlo na takový pás. Kdyby náhodou vaše zavazadlo nepřivezli,
tak potom asi musíte jít na informace a zeptat se, co se stalo a řešit nějak nastalý problém. No, já jsem ještě na začátku tohoto dílu zmínila cestování lodí. Cestování lodí není tak běžné v každodenním životě, aspoň ne v České republice. Cestovat lodí můžete asi někam na nějakou okružní plavbu, na nějaký výlet. V Česku je ale dost populární kanoistika nebo sjíždění řek na kanojích, na kajacích nebo na raftech. V Česku celkově nemáme příliš divoké řeky a lidé jezdí velmi rádi, hlavně na řeku Vltavu nebo Sázavu, ale i další řeky jsou mezi vodáky. To jsou lidé, kteří jezdí na vodu, sjíždět řeku, tak jsou i další populární řeky. Potom budete sedět na kánoji, budete mít v ruce pádlo, budete pádlovat. Vepředu bude háček, vzadu zadák, neboli kormidelník a takhle ve dvou potom po té řece jedete. Můžete mít občas uprostřed ještě jednoho člověka, který nepádluje, tomu se říká porcelán, anebo mezi vámi můžou být vaše zavazadla, která máte pravděpodobně schovaná v nějakém sudu nebo plastové lahvi, aby se nenamočila. Můžete tam mít suché oblečení, boty, jídlo a podobně, aby se to nenamočilo, když se náhodou otočíte. To znamená, když budete mít nehodu a vypadnete z lodí do vody, tak potom budete rychle všechno chytat, ale naštěstí nebude úplně všechno mokré, když to budete mít takhle v sudu nebo v láhvi. Říkám vám takové detaily, protože jako malá jsem jezdila na vodácké tábory a moc se mi to líbilo. Ale praktičtější cestování lodí, nejenom jako koníček ve volném čase o prázdninách. Samozřejmě občas můžete využít trajekt, když chcete například jet z Francie do Anglie nebo jinde. Nebo můžete jet parníkem po řece nebo po moři. To je loď, která má motor a může jet rychleji než například kánoe, kde musíte pádlovat, nebo jachta, která má plachtu. No vlastně jachta taky může mít motor, ale plachetnice, která je závislá na větru, když potom nefouká, tak máte asi smůlu. Místo, kde lodě přistávají nebo odkud odplouvají, se jmenuje přístav nebo přístaviště. Tak já myslím, že by to asi o cestování stačilo, ale ještě si zkontroluju své poznámky a pokud ještě najdu nějaké téma, o kterém jsem nemluvila, tak se na něj můžete těšit příště. Mějte se moc hezky a nashledanou. Tak co, nezapomněla jsem na nic? Souhlasíte se mnou? Nebo máte jinou zkušenost, jiný názor? Jinak příště budu mluvit o ulici. Řekneme si, co všechno můžete najít nebo vidět na ulici. Jak vypadají ulice v České republice. Jestli se vám moje podcasty líbí, budu moc ráda, když mě podpoříte a stanete se mými patrony na Patreonu, nebo mi pošlete něco přes PayPal, a nebo mi dáte třeba na YouTube super thanks. Také bych vás chtěla upozornit, že na Google Play, ale také na App Store můžete najít aplikaci LearnCheck with Podcasts, kde je nejenom můj podcast, ale jsou tam i další podcasty, ve kterých se můžete učit česky, můžete poslouchat něco o češtině.
Takže LearnCheck with Podcasts, aplikace na App Store, ale taky na Google Play. Přeju vám všem krásný den a za týden se můžete těšit zase na slyšenou.